Marketa, not the result you would want today, but you had a really strong run here. Talk us about, your week here. Yeah, I mean, I'm very grateful for, these 2 weeks. And today she was, just the better one. And she was playing amazing. So, but overall the tournament was great for me. English questions, and I will switch to Czech. Looking ahead, grass season next, and you're defending Wimbledon. Do you feel you have the form and confidence you want going into that? I mean, these 2 weeks will definitely help, but I'm gonna play, the tournaments before, so we'll see. But I can't wait for grass, and I hope I'm gonna do good. Marketa, I just wondered, how do you generally find that adjustment going from two such different surfaces? I mean, I think the important, thing is the movement for me. So, we have, one grass court near Prague. So I think we're gonna go there, to practice a bit and to practice the movement too. So, I think that's the most important. And I'm gonna play, 1 or 2 tournaments before. So, that will help. Hi. What did you learn today from playing Iga, and would you have any advice for anyone playing her in the next round or two? I don't really know what to say, but I mean, she's I feel like way better than anyone else on clay, and especially here. So it's very tough. I feel like on the court you have nothing to, I don't know, maybe offer, or she's just too strong here. And I didn't feel bad, but overall, like in the rallies, I felt like she's just better. So I think she was the better one today. And was she about what you expected, or did anything surprise you about what was on the other side of the net? No, not really. I think she's very confident here, especially on that court. And I feel like clay is her surface, and it's very tough to play. And I think, I feel like she just like push you every rally, and I feel like you just go crazy every point. More English questions? Okay, thank you. We'll switch to Czech. Dobrý den, Markéto. Ten čtvrtý game prvního setu se hodně tahal, tak tam byla třeba nějaká naděje, jak to ještě zastavit? No tak byla tam naděje asi na game v tom setu, ale jinak asi by to úplně nic nezměnilo, ale jako je to strašně těžký, vlastně ta jedna strana byla ještě proti větru, takže tam to jako bylo úplný šílenství, jako uhrát nějaký míč vůbec, a jako myslím si, že obecně prostě ona je úplně jako odskočená teďka na té Antuce jako úplně, takže fakt je to jako strašně těžký vůbec jakoby vyhrát nějaký míč, no. Ona i trefovala spoustu line, že v těch důležitých momentech, tak jak to bylo těžké nějak ustát i třeba psychicky na tom kurtě a tak? Tak asi prostě tím, jak teďka vlastně vyhrává všechny zápasy a tak jakoby člověk má to sebevědomí, samozřejmě to úplně nepomůže, když je to jako 0-6 a ona tam jako vymetá všechny rohy, které jdou, a vlastně dobře hrozně podávala tam i vlastně v tom druhém setu na ten breakball, jakoby podávala fakt rychle, podávala jako přes 190, což jako ty holky normálně prostě nepodávají až na výjimky, takže jako obecně prostě je to fakt strašně těžký, a člověk jakoby se cítí fakt, že jako nemá skoro prostě co nabídnout, i když se jako necítí prostě blbě, tak je to fakt jako strašně těžký jakoukoliv výměnu vůbec jakoby vyhrát, a pak když jako jí prostě nezatlačíte z prvního míče nebo jako neuděláte si ten tlak hned, tak pak ta výměna je jako strašně těžká, no. Tady už kolegové zmiňovali vlastně Wimbledon trávu, tak jaký to je, že víte už vlastně, že nastoupíte jako obhájkyně titulu na centru? Jo, tak už se to blíží, já se docela těším, musím říct, a budu ještě hrát Berlín a možná ještě jeden turnaj předtím, takže uvidíme, jak to půjde, a těším se. Vlastně minulý rok jsem byla taková, já jsem do toho šla úplně bez nervů do té trávy, teďka je to zase trošku jiný, ale jako mám krásné vzpomínky, vlastně budu tam brát rodinu, takže se těším. Maki, ten druhý set už byl, jako když si uhrála ten první game, říkal jo, lepší. Jo, byl tam velký aplaus, spadnou ti trochu kámen ze srdce, že to nebo jako jo, tak já jsem samozřejmě člověku se jako uleví tak nějak, ale
fakt jakoby ten pocit je jako úplně děsivý, že vlastně tam člověk stojí a jakoby hraje dobrý turnaj, prostě cítí se vlastně dobře, jako já jsem se necítila nějak jako šíleně, ale najednou jakoby je tam ona, která prostě vrací všechno strašně rychle a hraje to prostě dlouhý a do toho ještě servíruje a vymetá tam prostě každý rok, takže tak nějak se mi docela ulevila. Tam vlastně jsem měla breakball, jako tam zahrála dobře, no už to bylo takový, že jsem se aspoň trošku jako chytala a člověk si tak jako aspoň řekne, že aspoň odejde jako s nějakým trošku lepším pocitem. Jsi schopná si říct, ale dneska jsem rád proti Ufonovi, jako vlastně byl to super turnaj, dnešek mažeme, nebo jak? Jo, tak já vlastně jako jsem hrozně ráda tady za ty 2 týdny a myslím si, že obecně jakoby mi to teďka pomůže, samozřejmě jakoby čtvrtfinále skvělý, dneska mi jako dala strašně, ale jako fakt si jako nemyslím, že by to bylo ode mě nějaký strašný, spíš ona fakt jako si to prostě většinu si jako uhrála a jako je to fakt, se člověk cítí, že jako hraje, já nevím, jak s nějakým prostě šílencem úplně a je to jako hrozně fakt na tu psychiku taky těžký, protože fakt jako člověk zahraje dobrý míče a vlastně se mu to vrací furt zpátky a furt stejně dlouhý a pak to vlastně ještě zabije, takže tak nějak už pak člověk upadá prostě do takového, já nevím, prostě stavu, že už je fakt jako vyřízený, ale myslím si, že jakoby ten turnaj byl pro mě skvělý. Jsi říkal, že se hodně těšíš na Wimbledon, na co se tam nejvíc těšíš? Tak můžu si zahrát na centru, to je dobrý, to mají nějak vítězové, jenom právě jsme se minulý rok smáli, že vlastně Péťa tam nějak šli a my jsme si říkali s herňou, no tak to asi se nebude nás nikdy týkat a vlastně teďka bude, takže to je takový fajn a vlastně máme ten stejný barák, co jsme měli minulý rok, takže tak nějak si to připomenem a těším se moc. Markéto, věříte, že vás to nějak jako nesemele v uvozovkách, protože že tady první otázka hnedka na Wimbledon, co to jste dohrála? Jo, tak já myslím, že pak ještě tam ten tlak asi jako bude znát a samozřejmě já si myslím, že je to taky jakoby hodně o tom, jak se budu cítit na těch turnajích. Předtím ta tráva je prostě fakt jako zrádná docela, ale samozřejmě jako ten tlak to asi je, že půjdu na ten center, prostě půjdu jakoby nějak zahajovat a tak, ale těším se na to, já jako si to chci hlavně užívat, protože vlastně se mi to povedlo a je to už taková odměna tohle asi. Jako je to za dlouho, ale jak se těšíte znova sem? Teda? No teďka moc ne. Jo, tak já jsem ráda, jsem si vlastně zahrála i takhle na tom centru, hrála jsem tady na těch velkých kurtech, takže jsem se nakonec tam probojovala a těším se, no tak z té trávy to zase bude trošku změna a bude to asi docela fofr, ale já hrozně ráda takhle jako reprezentuju a těším se na olympiádu moc. Jste připravena hrát všechno, co půjde, nebo máte to? Tak teďka nějak budeme vlastně vědět, kdo se dostal a kdo ne a uvidím ještě vlastně, co Kája Muchová a nějak se budeme asi rozhodovat. No Jirka taky úplně nevím, jestli bude nějak ready ale asi všechny 3 jako hrát úplně nechci, protože je to hrozně náročný vlastně s tím singlem, deblem a uvidíme vlastně, jak to poskládáme nějak, no. Díky.